Zdarec lidi, já vás vítám u mého prvního videa, teda u mého třetího videa na hru Shakes and Fidget. Mám tady zase mojho skrečíka, ne skreče jenom. A můžeme si teda zkusit arénku nějakou. Takže zkusíme Ravena. Raven. Nebo vlastně my jsme kouzelníci, takže Ravena ne. Jak dáme tady třeba Mickey Mouse. Dáme si Mickey Mouse. Pěkný kritik. Ty vogo, dobře on. Pěkně on. Tak. Neprali, nevadí. Máme si úkol. Na pozemku vlastně ještě nemůžu, že asi. Ne. Jsem ho zkoušel, jo taky, už kdy tady padl ten nemrtvý, jak tady byl, jsem taky psal do cechu. OK, první podzemko padlo tady a na Skrečíkovi jedno taky a dokonce u něj Epic padl. Tak, nebo ještě půjdeme na kolotoč. Zajdeme si na kolotoč, zatočíme si, roztočíme ho. Co padlo? Ne. Prčíc. Jo. Taká škoda. Tak půjdeme na Skrečíka LP. Skrečík. Vezmeme si hospodu. Tak. Dáme arénku. Dám tady 10. Hendel. Přeskočíme. Pěkně. Jak vidíte, tak tady jsem to dal. Tady mám taky nemrtvého, koslivce jsem tam dal a padl mě Epic Helm na 300. Tady můžete vidět moje věci, jak mám. Já, OK. Takže půjdeme dál. Že tady přesuneme na Čenk 1000. A mě taky padlo včera podzemko, jsem ho dal a padl mě tam taky Epic. Tady je takhle šála. Docela dobrá, hlavně na 300, což jsem rád. Když dáme si tady nějaký úkol, můžeme jít do arénky. Tady mám zrcadlo, nebo jako není to moje postava, tu postavu vlastní můj kámoš, akorát, že já na ní takhle hraju a můžu na ní točit, jakože že to máme společné teďka pro sebe, jakože můžeme na ní hrát oba dva a takhle. Já taky bych chtěl pozdravit v tom videu Vojtu, pokud se na to kouká. Takže ahoj Vojto. Ty vogo, taková škoda. Ach jo, ne, tak to ne. Velký inventář. Jo, potom vám ukážu taky postavu Dragomana. Ten tam má úplně 3 sloupce inventáře zaplněný. Tak, půjdeme na menu. 86 na svět 15. Tak, dáme si hospodu. Jo, počkat. Jsme na něco zapomněli. Jdeme na Čenka ještě. Tak, a do kolotoče. A to... 816 dřeva, no. To není špatný, to se mě docela líbí. Takže tady si něco vyzvedneme. Taky jsme zapomněli dát útok, že jo? Změnit protivníka. Tak. Zautočit hned. Dobrý. Pěkně, dali jsme to. Přidáme si dobít nějaké pěšáky. Tak. Zatím zkusíme zautočit na někoho dalšího, změnit. Tak ještě jednou. Jo. Tohle dáme easy. To bude easy peasy ští. Jo, na pohodu. Kálamné opevnění. Zrovna si tady taky vylepšuju za 6 hodin a 50 minut ho budu mít vylepšený. Takže půjdeme na mini. Tak.
načti se. Okay. Jo, pěkný kritik. Pěkně. Tady sklo ještě nemám celé hotové. Zrcadlo teda. Lhol, 1000 zkušeností do levelu 54. Takže se půjdeme. Jo, tady jako jsem strašně dlouho nehrál, jsem tady nehrál od té doby. Oni prostě udělali pevnost a já už v té době už jsem tady nehrál vůbec. Takže dám si tady postavit tohle ještě. To zatím nemůžem, to nevadí. A půjdeme do podzemka. Ne. Tohle. On je nejslabší ze všech. Já už bych si ho měl dát, ale já se ho prostě nedávám. Ale nemám elik na jintku, no. To je blbé. Ty vogo. Prostě já se ho vůbec nedávám. A škoda. Já taky se tady přesunu ještě na Dragomana. To vám ukážu. To je postava mojeho kámoše ze školy. To je jeho hlavní postava. Tam hraje skoro furt. 139. Máte již 7 epiků, jak vidím. Hub si koupil 66. Věci, tady má 3 řadky inventáře skoro plný. Jeliky má. No, pěkná postava. Hlavně těch epiků má hodně. Máme se 122, 146, 109. Naštěstí. 190, 128 a staty. Jo, jako má dobrou postavu. Zkusíme zabijáka. Aha, ten Vojta už asi na tuhle postavu předtím šel, protože jsem tam předtím šel zabijáka, dání ho neměl. Takže Vojta už tady byl. Ne, ještě tak a zkusíme, jestli neprotočil kolotoč. Jo, protočil, tak nevadí nic. A to by bylo z tohohle videa asi vše. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud u mě nemáte odběr, dejte mě když tak ještě odběr, pokud se vám video líbilo. A když tak napište nějaký dobrý komentář, nebo co byste chtěli, jako nějaké třeba speciál, nebo něco, co se taky můžete těšit na další speciál. To bude speciál, že budu jakoby proklikávat zase podzemka trochu. Uvidím jak moc, záleží jestli to už pak bude moc hardcore nebo insane, tak jako nechci do toho dát 30 hůb, stejně by nepadlo, jako to by bylo zbytečný. Takže tohle to bylo teda z tohohle vše, takže čau!